Plzeňský kraj letos už podruhé oceňoval všechny své hrdiny a osobnosti během jednoho gala večera. Osobnosti s mimořádným celoživotním přínosem pro náš region, statečné postoje z dob totality i zachránce života z posledního roku pozval hejtman do plzeňské měšťanské besedy. Je to skvělý večer Plzeňského kraje, je to druhý ročník gala večeru Plzeňského kraje, kde budeme oceňovat významné osobnosti Plzeňského kraje. Mám nesmírnou radost, že hned první tři lidé jsou za záchranu lidského života, kde si uvědomuji jako lékař, že život je křehký a jsem nesmírně hrdý, že tyto lidi můžeme ocenit. Cena za záchranu života byla udělena mladíkovi, který oživoval vlastní maminku. Muži z Kralovic, který už dvakrát úspěšně resuscitoval na místním fotbalovém stadionu, a také Liboru Hesovi. Ten zachránil desetiletou holčičku ze spáru zuřivých rottweilerů. Prostě viděl jsem, jak dva psi trhali malou holčičku, nebo respektive jeden trhal, druhý pomáhal jenom ji držet na zemi a jako ten útok byl opravdu jako fatální, jo. Když vypadalo, že bude fatální, protože už ten pes šel po krku a absolutně jsem nechtěl nechat jako odehrát. Cenu za mimořádný celoživotní přínos plzeňskému kraji dostala Bohumíra Mejcharová, umělkyně a učitelka baletu. Zakladatel společnosti Pomocné tlapky Jiří Tomášů, zachránce kulturních a historických památek Ivo Dubský, ředitel diecézní charity Jiří Lodr a čestnou plaketu za odvážné občanské postoje dostala 99-letá dětská lékařka Jiřina Křížková. Já vám děkuji všem, když jste si mě představila, že by bude někdo děkovat. Při děkování vždycky vzniká radost. A tak vás přeji, abyste celý život s odvahou a radostí dokázali dělat dobro. Do síně slávy Plzeňského kraje byl uveden herec Martin Stránský, proslulý z divadla Josefa Kajetána Tyla, ale také z filmových a seriálových rolí nebo z dabingu. Já si to nesmírně vážím, že jsem se dostal vlastně mezi takovouhle báječnou a bezvadnou partu skvadru lidí. A je pravda, že nebejt mý ženy, tak bych se tam asi nikdy nedostal, protože bez její trpělivosti a vstřícnosti by to prostě nešlo. Každopádně je to báječný, je to úžasný pocit. Herecký ocenění, já si myslím, že jsou strašně jakoby nespravedlivý. Že to je vždycky ovlivněný něčím. Jako. Tohle je asi nespornější. Jako. S tímhletím se prostě nedá. Když to bez ti vyvrátí, tak asi nenajdeš důvod. No. Gala večer nabídl krásnou atmosféru s několika hudebními vystoupeními a hosté i oceněné osobnosti si ho skvěle užili. Já si myslím, že je to krásný večer, věřím, že Plzeňský kraj v tom bude pokračovat a já, pokud budu hejtmanem, tak každý rok budeme pokračovat v dalších a dalších ročnících.